Takže dobrý den, naši věrní pejskové. V sobotu 25.6. od 10 hodin pořádá Alza.cz v Praze v Holešovicích v jejím showroomu den plný technologií a zábavy. Takže se určitě nebojte stavit, budeme tam mít s Onvakem meetup, budeme tam dělat epické video. Takže pokud se s námi chcete vidět, vyfotit a nebo cokoliv jiného, tak se stavte 25.6. od 10 hodin do Prahy Holešovic do Alza showroomu. Takže dobrý den, naši věrní pejskové, vítejte u Lootbox opening! Máme jich 22, takže jdem teďka všechny otevřít. Já jsem v Overwatchi zatím nahrál docela dost hodin, ale o lootboxu jsem moc neotevřel, takže popravdě ani nevím, co to vlastně bude. Takže tady jsem dostal prostě jako duplikátku, což je, jo, Player Icona, to je, jak já tady mám Hearthstone, tak jsem dostal toto. Tady tenhle spray od Hanza si určitě equipneme. Tady toto je, jo, to je další ikona, to nechcem. A Widowmaker spray určitě taky chceme. Takže to byl docela dobrý první páček a už tam byla i duplikace, takže jsme dostali 15 currency a máme tady asi epic. Máme tady asi epic a je to highlight intro, takže se na ně kouknem. Ooh man, takže to equipnem. Je to docela shit, player iconu nechcem. To je spray od Tracer, ten si určitě equipnu. A dostali jsme kolik currency? 50 currency jsme dostali, výborně. Takže další lootboxíček. A máme tady Victory pózu na Hanza, kterou si určitě equipneme, ať nemáme defaultní. To je prostě Lucio's, jako cerealia, dobrý spray, ten se mi líbí. Dalších 150 currency, to byl epic, holy shit. A my tady máme prostě skin, tak si ho equipneme, proč ne. Pokračujeme dalším lootboxíčkem. Mohla by tam hrát nějaká hudba u toho třeba, nejenom při tom otvírání. Máme tady dva zasrané mikrofony, které jsou mi úplně jedno. Tady tohle už duplicate, to už mám dokonce equipped. Spray za Genjiho, ok, lepší než ten default. Ok, to zní dobře, budeme si to všechno equipovat. Proč bych posouval webku, já to stejně všechno proklikávám. Další lootbox. Ok, je tam další currency, to bude asi zase pade, jo, je to pade. To mě vůbec nezajímá, co říkáš, player iconu nechci a tenhle spray se mi líbí víc než ten minule, takže beru tohle. Další lootboxíček, už otevíráme šestý, by mohla nějaká legendárka padnout, co říkáte. It's High Noon Spray se mi líbí, já to budu všechno přeekvipovávat, že? Ne, bez čeho mám lepší, tam mám takového cute. Lucio se mi líbil ten minulej, pokračujem. Co to je, prostě jedna rare, tu už jak v Hearthstoneu. Hairpin Spray, ten se mi nelíbí. Diva Spray se mi taky nelíbí, ale Roadhog Spray se mi líbí. Pokračujem. Lootboxíčku, přeji mi štěstí. Dobrý, aspoň epic a je to zeňátá Victory Poza? Ne, highlight intro. Ty vole. Nice. A potom je tady ještě skin, tak jako proč ne, nebudeme mít aspoň defaultní spray. Widowmaker se mi líbila ta minulá. To je mi docela jedno, co říká. Ty voice liney se mi nelíbí, no. Jsou to také legendary věci, ale padají prý častěji než v Hearthstoneu. Bože můj, to je cute Winston, toho si musíme equipnout. Tenhle je docela shit a skin se mi určitě líbí víc než defaultní a tohle je All Heroes spray. Jak může být spray na All Heroes, to mi vysvětlete. Páně, tohle je 10. lootbox, takže legendary. Close enough. Tohle je ta Victory Poza, kterou mají všichni, která způsobila mnohé kontroverze a voicelany mě nezajímají. A jenom další raritka zase, chtělo by to fakt už Legend, protože Legend jsem slyšel, že docela mega často padají. Reaper se mi líbí tenhle asi nejvíc ze všech, co jsem zatím viděl. A tohle je Farah, na to mám myslím defaultní, takže můžeme pokračovat dál a s equipnutím. Spray je prostě na tom, že nasprayuješ na zeď jenom. Je přišel další currency, je tam 50. Reinhardt spray si určitě equipnu, protože na to ještě spray nemám a tohle je player icona, která nikoho nezajímá. A voice liney taky nikoho nezajímají, takže pokračujeme dál. Okay, padají tam docela ty raritky, ale oh baby, to je cute. Tohle McCree spray, to je docela shit. A Hanzo skin, tak ten si equipneme, ať nemáme default. Pokračujeme, máme myslím poslední 10 lootboxů, myslím, že jsem se úplně dobře podívat. Legendary zase nic a samé bullshity prostě, nelíbí se mi. Takže pokračujeme. Posledních 8 lootboxů, takže 9 bylo, ne 10. Ok, další epic je to další 150 asi, že? 150 super. Tohle je Symmetra spray, na to nemám žádný spray. A McCree Victory Pose, určitě lepší než defaultní, že? To pěkně poekvipujeme všechno.
Další epic a... Oh my god! Jo ne, já jsem myslel, že to je skin. Oh baby. Tohle highlight intro se mi líbí jako docela brutálně. Soldier 76 Play Recon nechci. Videomaker už mám lepší spray, takže pokračujeme. Poslední 6 lootboxů. Já myslím, že aspoň jedna legenda by se tam mohla objevit. Dámy a pánové, tento skin hejtím úplně nejvíc ze všech. Ale tenhle je zase na druhou stranu pěkný, když není legend. Jo, tak jako otevřeli jsme legendary skin, tak jako nebudeme si stěžovat, jo. Nebudeme si stěžovat, dámy a pánové. Máme tady Genjiho pózu, takže Genjiho si určitě equipneme. A zbytek na divu, myslím, mám tatež defaultní spray ještě, takže to uděláme takhle. Co říkáš ty? A je to duplicate, takže to je vlastně 5 coinů. Poslední 4, viděl jsem dobře. Viděl jsem dobře. Co to je? Mercy patch tab, tak to nechci. Na Winston si skin určitě equipneme a tohle je Roadhog. Fresh meat. Aha, fresh meat, to se mi líbí, to se mi líbí. Poslední 3 lootboxy, holy shit. A třeba, že bychom otevřeli nějakou legendárku, která se nejvšem líbí, ne, ne, to ne, dobře, dobře. McCree, to už jsme teďka otevřeli dokonce i, 50 těch. A tohle je spray na Zenyatu, tak to si equipneme. Tam jsem jenom takovou tu ruku, ta vypadá docela lame. A poslední 2 lootboxíky, legend! Legend! This is the best skin in the world. Holy shit. So beautiful. Čumte se na to. Čumte se na ten shit. To je tak krásné. To jsem tak rád. To je fakt epický. A ještě Hanzo highlight intro. Oh baby. Jaký prvé máme tam poslední lootboxíček. Uvidíme, co vám s ním opadne. Jedna rarka. To je, jak kdybych se podíval do Hearthstone zpátky. Tenhle spray se mi nelíbí. Tenhle spray se mi jako... líbí míň určitě než ten, co mám. Ten vám asi ukazovat budu možná tak ve hře, takže já vám děkuju za zhlédnutí. Máme 555 in-game currency, takže až na tisícovce si budeme kupovat legendary skin. Každopádně otevřeli jsme 2 legendární skiny, plno epiku, takže myslím, že lootbox opening byl dobrý. A napište mi určitě do komentáře, jestli chcete další, protože jinak budu prostě lootbox otevírat po jednom a nebudu si je šetřit jako teď. Takže to už je všechno pro toto video. Dejte like, comment, subscribe, sdílejte se svojí babičkou a pro tento lootbox opening, už čus. Takže mě naštěvení Bitcoin, toto je 3 pack opening nejrychlejší v historii, takže musíte to takhle jenom nasrat a všechno to otevřít takhle, to je Isera, easy peasy, tak potom tam dáte tenhle druhý pack, potom to všechno otevřete najednou, tak to je nic, to je v pohodě, tak a tady tam potom dáte tenhle třetí pack, který máte připravený a je tam rare cup, takže já vám děkuji za zhlédnutí, dejte like, comment, subscribe, dejte to je svůj babička, pro tento pack opening už čus. Easy.